Už zítra vychází Directors cut verze hry Ghost of Tsushima. Hry, která je zdárným příkladem toho, že i v dnešní době může vzniknout úplně nová značka, která je super úspěšná, prodá spoustu milionů kusů a vlastně skončí to celý obrovským potenciálem toho, že se ze značky stane série. Ještě než se tak potenciálně stane a než výváři ze Sucker Punch do toho kopnou a udělají třeba Ghost of Tsushima 2, tak máme tuhle tu speciální režisérskou verzi, která nepřináší jenom nějaký next-gen update, ale přináší nový ostrov, na který se Petr vydal. Mm -hmm. a v téhle recenzi si povíme, jaký tohle nový dobrodružství vlastně je. úvodu jsem zmínil Director's Cut verzi, strašný, krkolomný, mm -hmm. co to je, jazykolam, který tady asi budu dneska překonávat. A mluvil jsem o tom, že přináší nový dobrodružství. Mm -hmm. Ale myslím, že na tom úvodu bude asi vhodnější vymezit, co přesně přináší, protože to není jenom to dobrodružství, jsou to i nějaké věci, které se týkají té tý základní verze a pak pochopitelně těch nových konzolí. Přesně tak, ten celý ten nový balík má vlastně dopad na všechny, na řekněme na všechny ty verze, na celý ten zážitek, který dneska i jako nový hráč si může každý užít trošku jinak a trošičku líp. Hmm. víme, že asi hlavní důvod je právě PS5 a určitý upgrade, který si můžou dovolit. Na druhou stranu, Ghost of Tsushima vypadá velmi dobře i v té původní verzi na PS4. To znamená, byť doznal nějakých hezkých výsledků na úrovni grafiky a zvuku, tak je to pořád ta stejná hezká hra, kterou jste viděli předtím. To znamená, ten update je nejenom technický, je i obsahový, jak říkal Zdeněk, to znamená, dostáváte se nových příběhů, nových questů, nových i vybavení, například, když můžete dotáhnout z toho IKI ostrova zpátky do původní hry, ale i specifických prvků pro haptiku, pro Ovládáč, ale i nějakých malých oprav, které byly třeba vytýkané minulosti, původní hmm. hře, které jsou celkem fajn, nejsou to asi žádný deal breaker věci, ale když už jsme je dostali, tak by bylo škoda nevyužít. Hmm. Uh, Tohle to rozšíření nebo direktorská tvrdce se pak týká i multiplayeru, uh, tedy toho multiplayerového režimu Legends, který navíc vyjde samostatně, to je věc, o kterou jsme vám taky už uh, vás informovali, ale bohužel Legends se v tomhle tom videu vinovat nemůžeme, nebudeme, protože to ještě nebylo k dispozici přesně tak, bude uh, v době, kdy jsme recenzovali. Pro launch, Takže přesně se k tomu vrátíme tak, eventuálně tak. dodatečně. Tak, Pojďme k tomu příběhu, protože to je určitě to, co hráči, stávající hráči, hráči, kteří už dohráli třeba Ghost of Tsushima, ale pořídili si PlayStation 5, vyhlíží. Mm -hmm. Co dostanou? Jak velkou porci? Jaká je tam ta zápletka? Všechny tyhle obecné věci? Přesně tak, ten první, ten první nějaké nějaký omezení je, že musíte dokončit druhý akt. Ten samotný Expansion už sám o sobě trošku říká, že je napojený na hlavní příběhovou linku. Mm -hmm. Je napojený víceméně na minulost Gina hlavní postavy, a trošku víc vysvětluje, co se vlastně stalo několikrát let zpátky, před tím hlavně dobrodružstvím. To znamená, to už samo trošku naznačuje, že to nebude, řekněme, až tak možná vážný vyprávění, jako je celá ta hlavní příběhová linka, která je dost taková tradicionalistická, taková dost, jako řekněme, autentická v Japonsku v té doby. Nicméně, jakmile se vydáte na ten ostrov, tak ten motiv je jednoduchý. Je tady nějaká nová hrozba nový mongolský vlastně frakce, mm -hmm. která uvede takzvaná Orlice v češtině. Samozřejmě český titulky pořád platí, to musíme zmínit, že Jasne. ty tam pořád ještě jsou a jsou přeloženy logicky. A určitý leitmotiv je, že vy samozřejmě vcházíte na ten ostrov s tím, že je tady nová hrozba pro vaší, vaš region, Tý se chcete zbavit, ale to je takový vrchní motiv. Po tím se schvává ještě jeden, mm -hmm. a to je fakt, že se Jin nějakým způsobem vyrovnává se svou minulostí. A to mm -hmm. je právě smrt toho otce, která už je akcentovaná v hlavní hře, ještě než vlastně hra začne. Jo. Takže to je to je takový like motiv, který upřímně si dokážu trošku vlastně možná typnout, že je silnější, než, než právě ten souboj s a mongolama. Jasně, s týká se to hrdiny a, a, a tak tomu tak jako cítí blíž. Paradoxně jasně. ten ta, ta Orlice a vlastně jed, který ona podává lidem, což je vlastně jako jej, její ústřední zbraň, jako ovládá že ho postupně ten ostrov používá jed, který dostane i džin a ten mu způsobuje určitý halucinace, určitý vize. A ten je takový jako spouštěč nějaký až jako skoro filozofické cesty za poznáním sebe sama a odpuštěním mm -hmm. uh, vlastně svojí minulosti a dalším lidem. Takže Tohle to je, to, to je něco, co budete potkát neustále. Je vidět, že ten jed použil výváři jako určitou berličku k tomu tomu hráči ukazovat určitý normálně nadpřirozený věci. Zkrátka ty vidíš minulost neustále, při běžných aktivitách, při příběhu. Tohle je třeba něco, co mě upřímně nějak nezasáhlo. Já když ve hrách obecně vidím, že je hrdina otrávený a vidí věci, které nejsou reální, nebo jsou pseudoreální, tak mám trošku tendenci méně tomu věřit, uh, protože to zkrátka nepůsobí tak autenticky. A tady to naopak ale funguje docela dobře. Byť já už na to nejsem až tak naladěný, protože si můžu jídat dovolit dělat trošku něco jiného a trošku navíc. Takže tohle je něco, co třeba dovoluje i tomu rozšíření být trošku méně vážný, uh, pouštět se na úroveň jako až uh, paranormálních věcí v mnoha ohledech. Aha. A trošku si možná půjčou některé motivy z toho Legends modu, který je obecně postavený na, těchto, na těchto těch tématech. Ale pořád se to drží skutečně reality, pořád se nestanou žádný divočár, že byste bojovali s démonama a podobně. Mm -hmm. Ale tohle se ten příběh vlastně týká a musím říct, že je to fajn. Na druhou stranu, není to nic, co by nutně masivně obohatilo v zážitek z té původní hry. Hmm. Ta původní hra, respektive příběh v té původní hře, byl obohacený tím, že vystupovali v příběhu strašně silné postavy, se kterými Jin přicházel do kontaktu, řešil de facto jejich osudy. Mm -hmm. Asi pokud jste hráli, tak víte, na co narážím. Je něco podobného promítnutý i tady, byť třeba v nějakém menším rozsahu? Struktura té hry nebo toho expansionu je prakticky totožná se strukturou hlavní hry. A máš tady otevřený svět, otevřený region, který se podobá velikostně cc Těch větších regionů hlavní hře. Jo, mm -hmm. Je to víceméně, pokud tam byly CCA 3, nepamatuju si přesně, tak tohle je obdoba toho, ale vlastní. Jo, takže i tam potkáš silný příběhový postavy, ale na mnohem menší ploše a vyprávíš mnohem kratší příběh. Mm -hmm. To znamená, ten příběh není možná tak silný, ty s těmi se nezjižeš tak rychle a tak extrémně, Rozumě. protože hlavní příběhová linka tě zabere, když jí hraješ čistě, jednu za druhou misí, 5-6 hodin, uh, celý ten ostrov, celý obsah, no má má objevit to, pozbírat všechny aktivity, všechno splnit, může vít na 15, um, pomalejším den na 20 hodin. Mm -hmm. Což je jako docela fair porce obsahu, nicméně proti hlavní řek, která vám zabere v plné palbě třeba 60, už je to samozřejmě jako malinký subset. Poslali takový narazíš, uh, jsou spjatý vysloveně s, s tím příběhem, potkáš i zajímavé postavičky v sidequestech, které jsou podle mě možná v některých případech o trošku ještě zábavnější než sidequesty v původní hře. Aha. Dobrý je, že jsou po každý unikátní, zase řešíš nějaký jako. Příběh obyčejního lidu kolikrát, někdy, jak jsem říkal, nějaký příběhy folkloru. Tím, že je ten ostrov vlastně obehnaný vodou, tak hodně se naráží na tématiku piráctví a podobně. Mm -hmm. Nemyslím samozřejmě kradení her, ale piráctví na, na, vodě. A s tím jsou spojeny další odměny. Nový brnění, um, i nový funkční věci, které si můžeš pak vzít zpětně samozřejmě do hlavní hry, jako je například možnost použít koně jako beranidlo, proběhnout s ním prostě davama nepřátel, což je užitečnější, než si můžete myslet. Já, když jsem to objevil, tak jsem začal používat okamžitě. Nový vaky na koně, to znamená, když ke koni, tak si můžete doplnit výbavu a podobně, mm -hmm. že celkem pěkný užiteční věci, které tě, nebo dají ti výhodu, když si ten expansion zahraješ relativně třeba i v brzové hře, mm -hmm. jo, na konci druhého aktu si zpřístupní když ho dohraješ, tak si nějaký odměn doneseš sebou a to ti samozřejmě pomůže pak dohrávání toho velkého příběhu. Uh, hra Ghost of Tsushima je o souboji. První videa, který tu hru prezentovali ještě před vydáním, se týkaly souboje. Uh, řešili jsme to, soubojový systém, jak je drsný a podobně. Uh, posunulo se to i na týdle úrovni. Případně uh, je třeba ta hra těžší, nebo respektive to rozšíření těžší? Jsem rád, že to změňuješ. Nevím, jestli se mi to zdá, jestli jsem trošku nezreznul, Aha. ale trošku těžší mi přijde, že je. Objevuje se několik nových druhů nepřátel, mm -hmm. ten hlavně takzvaný šaman, obecně šamanství je tematika, která se tím ostrovem docela prolíná, a šaman působí jako buffer pro ostatní nepřátele na poli. Takže dokud je aktivní a dokud tam zpívá, nebo nevím, jestli je to úplně zpěv, ale vykřikuje nějaký svoje hlášky, na, tak samozřejmě obohacuje ostatní nepřátelé, kteří jsou silnější, rychlejší a není tak snadný je ohromit. Nebo ochromit. ohromit, ohromit, dokážete velmi snadno svojí mocí. <laughs> A samozřejmě, takže tady to vytváří úplně novou strategii toho, že ty musíš prioritizovat nepřátelé, na který půjdeš. Mm. -hmm. Šaman, typicky, první, běž tam, kill, nechat bait. Na druhou stranu, to, co mi dělalo největší problém, nebo největší problém, to vlastně jako vnáší to novou dynamiku do soubojů, tak jsou takový univerzálnější nepřátelé. Typicky to kastování v hlavní hře bylo, tady máš nějakého kopiníka, někoho se štítem, někoho s mečema a víš, jak přepínat postoj, aby si se jim mohl jako vyrovnat. Tady jsou postavičky, které mají více třeba všechny tři zbraně. To znamená, máš tady pána se štítem a s nějakým kladivem, ten je schopný během chvíle se přehodit na meče, anebo třeba na kopí. Takže ty musíš nejenom v rámci skupiny nepřátel měnit svůj postoj, ale i v rámci jednoho nepřítele, což do toho vnáší docela jako místy chaos, místy ale docela zábavnou dynamiku, když bojuješ jeden na jedno. Mhm. Že ten souboj už není tak statický, tak jednoznačný, musíš přesedlávat. Na druhou stranu to samozřejmě jako zvětšuje nějaký nároky na vnímání toho, co se děje kolem tebe, takže už to není takový, že se koukneš a vidíš a už máš jasno a musíš neustále pozorovat, co se děje kolem tebe. A k tomu ti pak i trošku pomáhají nový právě prvky, co se týká haptiky a ovladače. Hmm. No, tak pojďme klidně k tomu, protože to je určitě taky uh, nějaký jako zájem hráčů zjistit, jak je to propracovaný. Ostatně Sucker Punch, uh, patří Sony, je to prostě first party záležitost. Tak je to cítit a hlavně dá se to nějak použít v té hře? Překvapivě dá. Uh, nebo nepřekvapí, ono obecně tyhle ty prvky jsou takový jako o vo... Vo kráse, nenutně o funkčnosti vždycky. Přesně, musíme, no, pár věcí ráži. tam je, uh, musíme dodat, že samozřejmě Ghost of Tsushima nějaký PS5 upgrade už na začátku dostala, uh, Directorská verze ho ještě posiluje, to znamená, Mezi nima, mezi těma novýma prvkama jsou právě ty prvky spojení s ovladačem. Haptika sama o sobě funguje jako takový zkrášlující efekt, typicky pohyby v menu, tě hezky vybrou na ovladači. Chůze, například otvírají nějakých beden, kdy ti i triggery kladou určitý odpor, hezký věci, něco by si potřeboval, jako, když už to máš, tak proč to využít. Hm. Na druhou stranu reprák, sám o sobě v tom případě, bych si nemyslel, že to někdy řeknu, funguje docela dobře. Typicky, když narazíš na nějaký, když jdeš přírodou a narazíš na skupinku nepřátel, tak výkřik nepřítel se například ozve z toho repráku. Takže ty, tím ti ta hra vlastně dává mnohem jednoznačněji znajevo, že tady je nějaký nebezpečí. Stejně tak to funguje dobře, když máš konec nepřátel a nějaký z těch nepřátel se na to vrhne a ten zvuk toho výkřiku se ti vozve z toho depráku. Takže ty víš, že to Tím je fakt ti dává blízko. vlastně, jako, že to je blízko a měl by se na to zaměřit. To je dobrý. Těch prvků nebo těch využití je tam mnohem víc a tohle je asi ten nejprominentnější, který se mi asi i líbil nejvíc, protože ji skutečně může pomoct. V tom bordelu, co se vlastně odehrává na tom bojišti, často potřebuješ trošku víc signálů, aby si zjistil, hele, za mnou je někdo, kdo se na mě teďka rozmáchnou kladivem, abych o něm chtěl vědět. Takže to je to, co tomu pomáhá. Hmm. Uh, Ghost of Tsushima už na P4 měl neskutečně rychlý načítací čas, výváři uh, kolem toho tak jako tancovali a naznačovali, že už je to nějaká příprava na ps 5 hmm. A fakt jsme na tím žasli, bylo to jako jednotky sekund. Uh, zrychlilo se to ještě? ještě. Je to, je to znát? Ještě víc, ještě víc a fast travel, najednou opravdu fast travel. Um, já jsem třeba neměl s tím načítáním problém už na začátku, no už ta hra fungovala velmi dobře. Uh, nemám to změření, takže nedokážu porovnat ty rozdíly, Chápu. ale je to prostě super. Je prostě super žít v době, kdy se všechno načítá takhle rychle, kdy ti hra startuje <laughs> prakticky okamžitě, kdy všechno funguje jako out of the box hnedka a to samozřejmě pořád platí. Je to jeden z těch asi hlavních upgradeů, který chceš spolu s rozlišením nebo s dvou modama obrazu. Hmm. Rozlišení, grafika, typický přepínadlo 4K 60 FPS. Hmm. Já jsem v tomhle případě, tím, že Ghost of Sushi má trošku pomalejší hra, která není postavená na rychlosti reakcí, jako spíš na preciznosti, volil tu estetickou. To znamená, preferoval jsem 4K a pomalejší framerate, protože ta hra prostě vypadá skvěle. Pořád. Mm -hmm. ta ten ostrov, nový ostrov, byť není nějak ve smyslu prostředí radikálně nový proti tomu původnímu, protože už ten byl dost exotický a dost variabilní, jak se pohyboval, tak typicky pohled na to moře, na vzdálený louky je prostě pořád krásný a tady těch to plný rozlišení fakt jako vynikne a ještě víc vybůstuje ty detaily, které tam hm. prostě jsou schované. Jedna věc je příběh na tom ostrově Iky, uh, druhá věc je taky ještě ten jako vedlejší obsah, ty si říká vedlejší mise, jsou tam i takové ty srandičky, jako následují tady lišku a, a tak a, a, a složajku. Jsou jasně, Přesně jo. tak, to všechno sedíte. To je, to je, vlastně zůstalo To je možná jedna z těch výtek, že těch nových aktivit nebo struktura toho hraní expansion není vlastně nějak extra nová. Hmm. To, co, to, co, to co IKI dělá jako expansion, je to, že vlastně stejným způsobem rozšiřuje tu hlavní hru, akorát o nové příběhy, o novou lokaci, o nový postavičky. Jo, to znamená, že pro lidi, jako jsem já, který Ghost of Tsushima dohrál relativně nedávno, to není možná až takový jako nutný důvod pořizovat novou hru nebo upgradeovat. Hmm. Pokud jste to zažili celkem nedávno, tak možná budete ještě vyčerpaný z té megaporce obsahu v původní hře. Na druhou stranu je to jako asi dobrý, dobrý point pro lidi, kteří hru ještě nemají, protože dostanou mega balík věcí. Hmm. Jo? a mimo, na to ještě jsou tady řada malých vylepšení, které jsou takový jako schovaný, nejsou moc akcentovaný, ale je vidět, že dělají pro pokrok. Uh, Technické věci. Typicky uh, pře přepoužití saveů z původní hry. Uh, spousta z nás hrála na PS4, pokud si pamatujete, například Spider-Man byla jedna z her, kterou jste, kde jste ten save museli vzít, takže se přihlásíte do původní hry, tam na P4, -C, tam tak si je. ten save pošlete do cloudu, stáhnete PS5 a stáhnete si ho. Tady už je to takový jako automatický, že, že <laughs> už si normálně schopná PS5 verze hry stáhnout ten save z cloudu z PS, což je dobrý, nebo z USBčka. Takže už nemusíte instalovat původní hru, abyste si mohli ten save portovat. To je dobrý. Malinká věc, ale jako měla by to by vlastně fungovat od začátku takhle. Takže hmm. to je super. Kdo sbíráte trofeje, tak sám založí nový záznam. Většinu trofejí, který jste splnili, v původní hře na ps 4 se dostanete znovu s tím savem, takže to je taky pozitivní. Aha. A jedna věc, která byla vytýkaná, já jsem ji třeba tolik nespozoroval, tak byl lipsync. Původní lipsync postav, to znamená odezdírání rtů a namapování yes. na mluvení, byl dělaný podle angličtiny a lidi vytýkali, že japonský dubbing neseděl vlastně na ten Jasně, dubbing. Tu. Bylo to na anglickou verzi. Tady no. je to trošičku zlepšený, není to asi úplně kompletní, ale pořád ten zážitek trošku zlepšuje. není to úplně markantní rozdíl, dokud se na to nezaměříte, tak to možná ani nepoznáte. Hmm, hmm. Takže to je jako jedno z mnoha malých vylepšení, který, který Director's Cut obdržela. Jasně, výváři říkali, že prostě na PS5 se už to můžou rendrovat ty scény v reálném čase a tím to, to musí přehrávat něco. Přesně, hmm. přesně tak. Dobrá, no tak jsme na konci tohoto hodnocení. Zbývá teda říct, jak si to líbilo, nelíbilo, případně jestli tam máš ještě něco, čeho jsme se nedotkli. Pokryli jsme víceméně všechno. Já se nechci úplně točit kolem toho příběhu, protože jsme to spojilovat, nechtěli spojovat. Myslím si, že obecně mnohem takový jako špinavější, temnější, tím, že se to týká jedu a určitý jako zrady a podobných mm -hmm. věcí, tak to já asi potřeba říct. Vlastně jsme řekli, co jsem všechno chtěl říct, takže to můžeme okay. vlastně v pohodě uzavřít. Jak jsem říkal, Ghost of Tsushima Derek Liska je pořád ta skvělá hra, která to předtím. To znamená, pokud jde o nějaký hodnocení, ta devítka, kterou tehdy myslím, že Jirka, Myslím, že to bude devítka. No. Devítka je absolutně v pohodě, uh, ta hra se nezměnila k horšímu, je pořád stejně dobrá, je ještě lepší. Ale je tady varování pro lidi, jak už jsem říkal, který už třeba Ghost of Tsushima hrál nedávno a cítí určitou únavu, tak to množství vylepšení a množství obsahu podle mě není ten hlavní driver toho, proč byste teďka měli jít do krámu a koupit si to znovu uh, nebo upgradeovat a hrát to teďka eventuálně mm. jako hned. Jo? Jako, že je to. Je to hezký, ale je to vlastně to samé, co už jste viděli v trošku jiných kulisách, v trošku jiném tónu, ale obsahuje to totožný. Na druhou stranu, pokud jste čerství hráči, tak ta PS5 a nová verze jsou úplně ideální způsob, jak mohu začít, protože je to skvělá značka a já se nemůžu dočkat, až dočkat nějakého rozšíření a upgradeu a dalších her možného. Dobře, tak teď už jen na závěr, Petře, číslo 9. Devět. Devět. stejně Devět. jako Devět. Devět. Hra. Hodnotíme, hodnotíme Dobře. hru. kdybychom jsme hodnotili samotný upgrade a způsob, jakým se, řekněme, prolnul tou hrou, tak by to možná bylo i menší číslo. Ale mm -hmm. hodnotíme boxovanou verzi, nebo neboxovanou celou hru, jako kreskat, a ta si to samozřejmě zaslouží stále. Jak už jsme říkali v úvodu, nehodnotili jsme multiplayerový rozšíření, respektive multiplayerovou část, na tu se podíváme později a nějaký další věci určitě dostanete zodpovězený v našem streamu, pokud jste to neviděli tak se opuste třeba ze záznamu. A to je všechno. Petře, moc díky za tvůj čas. Já, to byla direktorská tvrze Ghost of Tsushima a my jedeme na ostrov Iki.